Můžeš jsi dostat tohle malé vajíčko? Proč je to vejce tak velký? No! To je ale noční můra. Zdá se, že vy to má opravdu smůlu. Nesmějte se mi. No takej si, sníst to vejce. Ani náhodou, ale přečni ty. Dobrá, zahrkám s ním. Zkusím do něj kousnout. Nějak mi to nejde, nebudu to jíst. Okay. Vidíte, nepovedlo se to. Víš co? Něco pro tebe mám, Alexi. To máš. Fakt díkej si. Dobrá, jdeme na to. Ach ne, ale ne. To je nechutný. Takový obrovský žloutek. Fuj, já se pozvracím. Ty máš ale výraz, Alexi. Sněj si teďka svoje vajíčko, Casey. Snadno, podívejte se, co mám. Co to má? Nejdřív se všechno musím nachystat. Rozbiju to vajíčko na pánvi. A usmažím ho. Voilà. Dokonale vajíčko je hotové. Wow, páni. Je čas jíst. To je dobrý. Dojedla jsem. Teď ty, Vito. O, ne. Co tam je? Já ti teďka ukážu, kdo je tady pán. Tomáš. Ojoj. Wow, tyjo. Musím se na něj vzít něco silnějšího. Co chce dělat? Tomáš, ty mega vejce. A pozor. Oj. Podíváme se, co v něm je. Oj! Opatrně! Wow! To je spousta skvělých dobrod! Mňam! Tyjo! Vito, poděl se s náma, prosím! No, no dobrá, ok, tady máte. Super! To je tak roztomilé, mimi! Wow, to jsou úžasné cereálie! To je prostě neuvěřitelný. To je obrovský. Vypadá to, že máš smůlu, Vito. Víte co? Smíte se, jak chcete. Jak to tam pěkně hrká. Co? Jen jedno kolečko? No dobrá, mám ještě mlíko. Jenom jedna kapka? Ach jo. Chudák Vita. Netlemte se mi. Radši si sněsla kolečka, Alexi. Jsem pro? Juhu! Paráda. Mňam, mňam, mňam. A teď je zaliju mlékem. Jo. Vypadá to super mňamozně. A teď všechno najednou. Hurá! To je paráda. Na tebe je teda pohled, Alexi. No nevím, mě to moc chutnalo. Casey, teď ty. A jak má vypít tolik mlíka? Mám nápad. Nasypou si na kolečko do mísy. Tak. Ani ta jich má. Hurá! Lítají kolečka! Chytej je! Super, a teď je zaliju mlíkem. To je nádhera, co? Prostě úžasný. A teď nastal čas, že mi sníst. To vypadá tak báječně. Souhlasím. Zajímalo by mě, za jedlo to všechno sní. Koukej, jaký mám legrační culíky. Konečně jsem to všechno snědla. A co se stalo?
Myslím, jste někdo přejedl. O, je mi nějak špatně. To je krásný dortíček. Wow, to je velký mnemozní dort. Hej, by to, podívej, co tam má Casey. Ježiši. Jám tak úžasný dort. To je tak maličký, Alexi. No jo, smějte se. A já myslím, začnu jíst. Vezmu si brindáček. A dokonce tu mám i vidličku a nůž. A mimochodem, to je správné velikosti. No co, ochutnáme to? Jo, je to vynikající. A teď se ho strčím do pusy celý. To bylo božský. Měli by to teď ty. Nemusíte mi dlouho kecávat. S radostí se na ní vrhnu. Je vynikající. Budu se blizvat až za ušima. To je špindíra. Fuj. Chci ho sníst celý. Nemůžu přestat. Jo. To je ale pohled. Je celá modré barvy. Čemu se smějete? Casey, radši se sně svůj dort. Jsem pro? Nemůžu se na to dívat. To nemá žádné vychování. Mňam. Co máte s obličeji? Co je? Ach ne! Byla napadena svým vlastním dortem. To byl teda pád. Au! Toho se taky můžu dát. Výborný. Taky trošku ochutnám. Eta, nepodívej se, to je kola. Jo, super. A já mám takovou malou lahvičku. Tentokrát nemám štěstí. Nevadí, potom ho budeš mít. A zatím si seď se svým prckem. A ještě si budu dělat srandu. Dobrá, méně mluv, více dělej. Tak, já chci tak pít. Hej, dej pozor, to bolí. A pej dál. Jo, jsem v zápalu. Říkali jsme tě, bys byla opatrná. Já jsem prostě v extázi z tolika koli. Jo, protože je to opravdu skvělé. Skvělé? Hele, měl bys se uklidnit. Bye bye. Etane, ahoj. Co, kam? Pomozte mi. Nemáme na tebe čas. Dostala jsem šanci si ukrást trochu koli. To je tak dobrá. Co? Proč jsou ty plechovky prázdné? Kde je kola? To jsem nebyla já. Jak se opovažuješ? Nic horšího se mi ještě v životě nestalo. A mě ukradli kolu. Tak kdo tady má smolu? Wow, celý oběd. Z mého oblíbeného KFC. Miluji křídílka. A já miluji, když jich je hodně. Komu by se to nelíbilo? Ale proč to mám zase nejméně? Nezoufej, i tak se najíš. Dobrá, sním alespoň vlastní. Bylo toho málo, ale bylo to velmi dobrý. Konečně jsem si dal nějakou mňamku. Já mám tak velký hlad. Tahle křídílka jsou ve fast foodu tím nejlepší. Je to dobré, ale vůbec jsem se nenajedla. A už nemám nic. Vidím, že tady mám mnohem víc. Ruce pryč. Ve skutečnosti toho Ethan moc nemá. Za to já jich mám celou horu. Celá hora, říkáš. Takže ti nebude vadit, když se nějaké ukradnu. Co?
Neměl se ho nechat bez dozoru. Aha. Come on! Tak ať si Uče myslí, že to si ukradla ty. Aha. Tady máš, papej. Mňam. Hej, další na přijílka. To je Ethan, podívej, co tam má on. A ty zloděj. Podívejte se, kolik mám hranolku. Já moc ne, taková drobůčka a porcička. Já jich mám trochu víc, ale ta moje omáčka je pikantnější. A já ji nemám skoro ostrou. Protože já mám to nejpálivější. Okay. Prosím, můžu nebýt první? No! Jasně, nechte mě začít. Myslím, že jsem se mýlila. Je velmi ostrá. Dobrá, radši půjdu, ahoj. Seď. Teď ti dokážu, ta máčka není zase tak hrozná. Come on! Pojďme na to. Nebo nedokážu. A to tak pálí. Pozor. Pozor. Zachránili jsme se. Pojď, Ethane, jsi na řadě. Ach ne. Ale jak se dostanu na samý vrchol? Děkuji, laská robotická ruko. Dík. To bude velmi ostrý. To je všechno jediný. Páni, tolik omáčky. Vždyť je tak ostrá. Dost, prosím, už ne. Pojď, jes. Ne, běž padá. To je škoda. A jak je to ostré. Držím tě, neboj. Jedna, dvě, tři. Páni, to jsou moje oblíbené sušenky. Taky je miluju. A já mám největší. Bebebe. Ale první já. Chutná to jako vždy kouzelně. To je to v puse. Jasně se rozplývají, jsou tak maličké. Závěďte tiše. A zaskočilo mi to. A proč na mě? Jo, čo, teď ty. Začínám. A jak voní? Prostě pohádka. A ta chuť je nepopsatelná. Mám nápad. Páni, to jsou ty nejrostomilejší náušnice, jaké jsem kdy viděla. A také nejchutnější. Ach ty holky. A tyhle náušnice se dají jíst. Teď jsem tak hezká. Ale je tam, je to ukousnuté. Co? Kde? Kdo se opovážil? To jsou sušenky a jsou k jídlu. Mimochodem, mám nápad. Co když si z ní udělám koktejl? Jen ji musím pro začátek trochu rozmačkat. Jinak se do mixéru určitě nevejde. To budete koukat. Jen se podívejte, je to modrý koktejl. Už to vypadá chutně. Najedli jsme se, teď se můžeme napít. Wow, super. Můžeme, taky máme žízeň. Ne, ne, to je můj koktejl. Lakomče. Doufám, že to nechutnalo. Co pak je to pro tentokrát? Tak málo, proč? Mně to vyhovuje. A hlavně, že jsou výborné. No, a já mám ze všech nejvíc. A vy jste sama labelení. Nevychloubej se. Proč jich mám tak málo? Stalo se. Je čas jíst. Nevím, proč pomalovat, když můžu sníst všechny najednou. Souhlas. Taky mám velký hlad. Pojďme jíst. Dej mi taky. No, tady máš. Zvláštní, kde jsou všechny bombony? Zdá se, že máš jen velké balení. A nejsou tam žádné bombony. Charlotte, podívej. Julie má pár bombonů. Takže nemám smůlu jenom já? No jo, nesnáším M&M's. Možná, že jich budu mít hodně? Páni, přece mám štěstí. Páni, super. A ty, Julie, zůstaneš ohladu. No a co? Kolik jich je?
pro všechny. Pojďme jíst. Díky moc, jsi tak hodná. Zajímavý, co asi pod těma pokličkama? Fuu, nikdy jsem neměla tak hnusné velké rýzo. Moje taky takové. Ale aspoň není tak velký. Holky, v tomhle kole mám evidentně smůlu. A největší smůlu má Candy. Co jo? Lilo si slízatko jako první. Protože se tak doma nejmenší. Ochutnám ho. Doufám, že se nepozvracím. Nevěděl jsem, že je tak dobrý. O, moucha ožila! Můj, to je tak nechutný. Měla jsem v puse živou mouchu. Proč se směješ? Polej si na řadě. Toho jsem se bála. Doufám, že mi ten škorpion nekousne. Ale Líza je fakt dobrý. Nemůžu se dočkat, až ho sním. Oj, zdá se, že jsme to škorpiona úplně zapomněla. To je skutečný škorpion. A kousl mě do nosu. A to strašně bolí. Můj ubohý nos. To jsou mi teda kamarádky, ještě se mi smějí. Candy, čeká tě to samý. Proč? Ryba mě určitě nekousne. Je prostě nechutná. Měli jste pravdu. Lízatko je fakt dobrý. Mňam. Já mám nápad. Polej, zatím co bude jíst, budeme si hrát. Poli, nespej, no tak, probuď se. Candy už se skoro má. Prostím, ztrácím tolik času. Existuje skvělý způsob, jak sníst lízátka mnohem rychleji. A, pustím opatrná, prosím tě. Tak a je to. Už nemě nebudete muset dlouho čekat, holky. Mňám. Je fakt moc dobrý. A tady mám ještě. A co ta ryba? Já doufám, že na to zapomenete. Je tak nechutná. A taky tak smrdí. Ach můj bože, je živá. Bouchám, jestli moc jsem do obličeje. Candy dostala nakládačku od ryby. To vůbec není vtipný. Za to jí hnedka sním. Oj, to jsem asi trochu přehnala. Protože je strašně nechutná. Málo se pozvracela. Ale stejně musí sníst celou. Vím, jak to dělat rychle. Fuu, hotovo, bylo to nechutný a zvládla jsem to. Au, to bolí, Candy, buď opatrnější. Ups. Tentokrát budu něco dát jako první. Ok. Twix prostě miluju. Paráda. Mňam, mňam. Tuhle čokoladu sušiku mám taky moc ráda. A proč jsem dostala tak malou? Mám smůlu. Awesome. Come on! Wow, ale podívejte se, jakého obraz jsem dostala já. Tak tomu říkám štígro. Zaro, ale jde si všichni jste. Okay. S radostí. Doufám, že mé Twixka alespoň chutná nejlíp. Jistě, rukám budou docela těžký. Radši se na to vezmu pinzetu. Ochutnám. Je výborná. Asi dojím hodně rychle. No a teďka já. Už se moc těším, až zblazím tvoje obrovskou čokoládovou sušenku. Lilo, co s tím házíš? To není hezký. Jen jsem se chtěla rychle kousnout do své Twixky. Je strašně dobrá. Mám chutí sníst celou najednou. Hej, pozor! Tímhle tempem nás zbyš čokoládou. Hlahodnou čokoládou. To vám se vadí? Fuh, že to nebaví jíst. Tak na to zapomeň. Budeš to muset dojíst. Zkusím to. Vím o jednom způsobu, jak něco sníš opravdu rychle. Nevyšlo to. No a teď se to povedlo. Něco si musela trochu pomoct. Co se stalo s mým krkem? Neboj, sluší ti to. Tak teďka je na čase, abych se to vrhla já. A nejdřív si z Lily udělám trochu srandu. To bude koukat. No jak, vypadám jako upír z tesáky? To jo, ale proč máš hnědý? Aspoň se vás rozesmála. A teď se může pochutnat. Mňam. Není nic lepší než sušenka Twix. Zbývá se jen olízet prsty. Co pak nás asi teďka čeká? To je všechno, cože? Ale pecky z melonu se nejí. A já mám opravdový melon.
nebo spíš jeho kousek. A já mám celý meloun. Ale ať začne první poli. To jo, protože já jsem tu ta nejhladovější. Mňam. Šťavnatý a sladký melounek. Zhlednu opravdu rychle. Mňam. Akorát jsem dal s těma peckama. Lílo, pomoz mi. Tak. Tyjo, Poli, tvoje pecky prorazily šlupu do mého melounu. A teď už vím, že je v něm spousta barevných bombonků. A ještě ke všemu jsou výborný. Mňam. Na co čekat? Musíme rychle všechny sníst. Jsou výborné. Něco mi říká, že šlupka tohle melounu taky bude báječná na chuť. Jo, jo, je. Jsem prostě nadšená. To mám ale štěstí. Holky, já jsem tak plná. Tak, Zero, vychutnej si svoji pecičku. Jíst pecku od melouna je fakt divný. Není vůbec dobrá. Ale vím, co se s ní dá dělat. Proč nepěstovat vlastní meloun? Babička mi naučila, jak se o rostliny správně starat. Zaru, dávej pozor, jsme celé od hlíny. Slyšíš, nech toho. Aj. Fuj, dokonce mám v puse. Udělala jsem dírku a teď do ní musím dát hezky pecku. A zasypeme jí hlínou. A pak to jen zalejme a budeme čekat. No, uvidíme, co z toho bude. Tyjo, to teda bylo rychlý. Tyjo. Ani nevěřím tomu, že to zvládla. Jak mohl vyrůst tak rychle? Vyrostl mi melounek. Hurá! A teď je musím rozpůlit, aby se dal líp jíst. Konečně si můžu pochutnat na čerstvém sladkém a šelaté melounku. Mňam, je výborný. Zaro, ty tak vtipně jíš, ale jsi pak dobrá. Zdá se, že nás čeká výzva. A z dorty? Okay. Hele, já začínám. Moc mě zajímá, jaký mám mělkama ozdobím svůj dort. Tyjo, to kolo by se mohlo točit věčně. Ale nikdo mi nezabrání, abych ho sama zastavila. Aby to bylo fér, udělám to poslepu. Co? Wasabi? Tolik jsem sněla o tom, že jsou nějakou mňamku. Ach jo, Mio, teď ty, roztoč to kolo. Doufám, že já budu mít štěstí. Páni, ale pokud je šipka mezi, pak nic nedostanu. Mýlila jsem se, mám všechno. Okay. A nejlepší na tom je, že můžu osobit dort a udělat ho nejlepším. Miluju Nutellu. Ale jaký mám na ten dort rovněrně rozmazat? O, jasně. Co to vymyslela? Musím se na to vzít tajemní pomůcky. Špak to mi pomůže, tím jsem si jistá. To vypadá pěkně. Kéž bych ten dort taky mohla ochutnat. Ale to není všechno. Teď musí válečkem důkladně rozmazat čokoládu po dortu. To budeš koukat. Je, to je mini váleček. A teď můžu přejít sušenkám. Zbavím se obalu a pak se pustím do práce. Wow! Tyjo. Hlavně je neudělat chybu ve velikostech. Ty jsi to nejprve všechno musím měřit metrem. Všechno velikosti perfektně sedí. Teď můžu dát dortíku obleček ze sušenek. Kate, na co čekáš? Čekají na tebe celé tuby wasabi. Jo. Dokonce to i voní pikantně. Ale ukážu, jsem statečná. Nebojím se nějakého wasabi. Zbývá jenom rozmazat po dortu. To bych mohla použít taky špatly. Myslím, že to mě nebude vadit. Tyjo, zvládla nějaká Nutella.
Hotovo. What? Uh-oh. Myslím, že tu špachtli nebudu čistit. Radši vrátím mi, aby mohl lepšit svůj megalohodný dort. What? Proč je ta čokoláda zelená? Hey. To je jako wasabi. Kate, nestydíš se? Jak jsi opovážila? Co kdyby jsi mi to dostala do oka? Tak stop, dost bylo řečí. Je na čase jíst. Hey. Zdá se, že se Kate úplně zbláznila. Držte mi palce. You gross. No jak, chudná ti to? Měl bych se taky pustit do svého. Podle mě to bude úžasné. Awesome. Měla jsem pravdu. Takového nýdl jsem ještě neuchutnala. Nemůžu se ho nabažit. Tohle je opravdová čokoládová bomba. No, čokoládová bomba. Ale jen mám dort a opravdový oheň. Dobrá, jdu na to. A ne, měla jsem pravdu. Sohří mi pusa. Pomoc! Ještě. Helekša! Za braní cizího tě čeká trestné kolo. Horší už to být nemůže. Ale ne, může. Nesnáším vajíčka. To máš za to, haha. Aspoň budeš vidět, že se krásně má. Myslím, že nemusíš dát ty věci na dort. Mně se bude líbit, když ji skončí na hlavě. To je růza. Jsem celá mokrá. Hnus. Bude to vynikající. Mio, nespí, roztoč to. Jasně. Hurá, dostal jsem bombonky. Awesome. A co dostanu já? Jsi žrádlo, ale já nejsem pes. Ale musíš to sníst. A na mě čeká celý soudek lahodných sladkostí. Hey, what? Awesome. Nikdy jsem ještě nechutnala granule pro psy. A možná, že budou dobrý. Akorát to nemůžu bys otevřít. A celou tu dobu to byl speciální broužek. Oh no! Jo, už z toho spadu se mi dělá špatně. A mě moc chutají moje bombonky. Jsou tak kyselé. Paráda. Moc se hodí ke sladkému dortíku. Vzájemně se krásně doplní. Nádhera. To je krása. Awesome. No, ochutnám to. To vypadá tak krásně. Taky se ho si cítit. A líbí se mi to. Kate, nekoukej tak na mě. Radši je své jídlo. Jestli půjde celé to balení, tak toho bude strašně moc. Takže myslím, že dneska bude stačit. No to teda ne, vysyp to všechno. Proč jsi tak zlá? No. Jsi spokojená? Teď mám dort, ale misku s granulema. Doufám, že se nepozracím. Oh. Jak tohle psi vůbec můžou jíst? Ble. Páni, ahoj miláčku. Jsi tu právě včas. Podívej se, kolik tam granulek. Co se děje? Odkud se to vzal pes? Nemůže vystát, jsem mě alergická. A vypadni. Ty jsi fakt zlá. No dobrá, když to má slyšet pes, tak já to taky zvládnu. O ne, nezvládnu. Co si stěžuješ? Moje bobony jsou taky kyselé. O, strašně kyselé. Měla by se něco obličej. Škoda, že telefon mám daleko. Tak bych tě vyfotila. Jasně. Tím, co si struháste své kyselosti, můžu dát jídlo tomu, komu je určené. Zlatíčko, dobrou chuť. Je tu zase pes? Kate, to jsi porušila pravidla a nesvěděla si, co si dostala. Takže čas na trestné kolo. Oh no! Možná to nebudeme dělat.
Dobrá, budu muset. Ale ne, zničí mi to make-up. A bude to taková sranda. Ale ne, musím se to umít. Podle mě ti to moc sluší, haha. Hnus. Já budu točit kolem jako první. To mám ale štěstí. Prostě miluji klobásky. Je super, že jsem dostala právě je. Teda spíš jednu obrovskou klobásu. Mňam. A teď se dozvím, jakou mňamku dostanu já. Ach jo, chtěla jsem něco dobrýho a neškovýho švába. Možná ještě není pozdě a se s ním zatočím? Ne, to nedovolím. Ty chceš, abych si na tuhle dochutnou věc? Oni smrdí a lezou. Ne, neudělám to. Už tak se jich strašně bojím. Pokud to neuděláš po dobrým, tak to děláš po zlým. Čas na trestné kolo. Ne, radši ty šváby s ním. I když tak mám němo znípit, se vůbec nehodí. Zautočil mi na moji ruku. Ne, s tím jsem fakt nepočítala. Hrozný. Juč, na co čekáš? Je nejvyšší čas, aby si taky dal klobásu. 100% souhlasím. Myslím, že zpět si udělám hot dog. S lahodnou klobáskou. Tak nějak to pěkně vypadá. To je to nejlepší, co jsem za dlouhodobu ochutnala. Klobása dokonale doplňuje chuť pici. Chutáme to mnohem víc než běžné hot dogy. Jo, ty mě nutíš, abych si kousal té dobroty. A já to s radostí udělám. Co si to dovoluješ? Kdo ti dovolil šát na můj párek? Vrať mi můj hot dog. Že se nestydíš. Jíš se svý šváby. Já nechci, je jich tolik. A očividně chtějí sníst moji pizzu. Páni, je jich opravdu hodně. Vypadněte všichni. Nechte mi aspoň kousek pizzy. To se není pravda. Oni mi skoro nic nenechali. Tak je to ještě pohodlnější. Ona právě sídla švába. To je noční můra. Zdá se, že se mi něco usadilo v puse. A ne, vypadni. Mila teď má v puse království švábu. Můžu teďka točit jako první? Okay. Jsem zvědavá, co tohle kole dostanu. Ale ne, jenom nežížali. A se žvejkou budu spokojená. Hurá, huba bubu miluju. Nádhera. Okay. Teď jsi jde na mě, bych rozločila kolo. Co? To ne, to není fér. Proč nedostaneš říkačky, jiný slepičí pracky? Jsou nechutný, ošklivý a odporný. Jo, nezávidím ti. Radši, kdyby se rychle snědla. Jo, no, a na co vlastně čekám? Je čas rozložit tyhle žvejky na pice, aby to bylo pěkný a taky moc dobrý. Jsou tak barevné a dlouhé. Bingo. To je nádhera. Tadam. No, jaký to je? Myslím, jestli mi to fakt povedlo. Jo, vypadá to fakt pěkně. No, jako ty slepičí nohy. Mimochodem, dostala jsem skvělý nápad. Milo bude prostě unešená stípku, který jsem pro ní vymyslela. Co je to za hnus? Ne, tak to už je moc. Radši, kdyby si ty tlapy dala na pizzu a neházala mi do obličeje. To je bylo mnohem lepší. Proč jsem takhle potrestaná? Mohla bych si ochutnat chuť pici a ne se dusit těma slepičíma nohama. No co, Jouče, líbí se ti to? Je ta pizza dobrá? Tak ty jsi se mě ještě budeš dělat srandu? Jí si svou pizzu. Okay. To bude hračka. Proč si nedat výtečnou pizzičku? Ta je tak skvělá. Nemyslela jsem se, že pizza a žvejky dohromady udělají nic tak neskutečného. Je to tak dobrý, že nechce ani na sekundu přestat. Myslím, že lepší pizzu jsem už dlouho nejedla. A taky nastal čas na mega bublinu. Jo, to je opravdu velká. Čím větší bublina, tím větší bude výbuch. Bum!
se to stalo? Kde to jsem? Kvůli té žvejce nic nevidím. To je moje šance. Zbavím si slepičích nohou. Bez nich ta pizza bude chutnat mnohem líp. Juče, myslíš, nic neviděla? Tak to teda viděla. Viděla jsem všechno. A za svůj podvod budeš vždycky potrestána. Ne, doufám, že to je něco neděsivého. Hurá, déšť. To je dokonce super. A jestli to bude dej slepičích nohou? A ne, pomoc. Padá na mě hromada škodných nohou. Jo, Julče, páš fakt vtipně. Okay. Uvidíme, jaká dobrota mě čeká tentokrát. Jo, jo, tak tomu říkám štěstí. Je čas na želé oči. Může nejen jíst, ale taky s nimi hrát. Podívej, milo. Mám oči na prstech. Tak jo, nezbylo smíchu. Je čas na ochutnávku. No, jaký to bylo? Jsou dobrý? Moc. Jsem si jistá, že pizza bude úžasná. Taky chci nějakou mňamku. A ne, chobotnici. Ne. Jsou tak malé, sejské a nechutné. Ani se nemí představit, jak ta pizza bude chutnat. Prostě si představ, že to bude hodně hnusný. Mílet se nebudeš. Jo, to dokonce vypadá hnusně. Uj. Nezávidím ti. Na druhou stranu jsem si jistá, že pizza s očima bude perfektní. Dokonce to vypadá zábavně a pěkně. Nádhera. Mňam, to je tak dobrý. Nemůžu se zastavit. Taky bych si doložila. To by si dali všichni. Zavidím sama sobě, jsem si dal tak výbornou pizzu. Teď mi dokonce lezou oči z pusy. Julčo, děláš blbosti jako vždycky. Prosím, mám dobrou náladu. Milo, proč nejíš? A já už jsem doufala, že se na to nespomeneš. Ty chobotnice opravdu jíst nechci. Doufám, že mě tam nikdy neuvíznou. Chudák Mila, na to je nechutné se dívat. Jasně, jsou to chobotnice. Přisávají si jim přímo na jazyk. Juče, myslíš, že je to vtipný? Není, to vůbec není vtipný. Tu máš. O, co to bylo? Jak se povážila? Aspoň budeš vědět, že chobotnice nejsou vůbec vtipný. To jsi neměla dělat. Vydrž. Jedi teďka nacpu celou pizzu přímo do pusy. Celou. Tak těm chobotnicím určitě neutečeš. To máš. Uj, to je ohavnost. Juče, jsi tak zlá. Nejsem, jsem jen spravedlivá. Haha, dobrou chuť. Rozhodem se na kámenušky papír. Vyhrála jsem. O, ano, hranolky mám fakt ráda. A máš ráda šváby? Ty taky dostaneš. Juče, víš, že podvádění není dobré. Vrať to kolo tam, kde bylo. Jinak ti bude muset dát trestné kolo. No dobrá. A tady jsou moje hranolky. Je jich tolik. A tak krásně voní. Nemůžu se dočkat, až to sním. No Juče, teď ty. Jasně. Doufám, že taky budu mít mňamku. Hlavně, ať je to dobrý, prosím, prosím. Ne, cokoliv ne česnek. Strašně smrdí. To je divný, proč tu není? Takže ho nemusím jíst? Podívej se blíž. Od někud se to opravdu táhne smrad. Proč na mě pověsuje tuhle věc? Fuj. No dobrá, nejprve musím ten česnek oloupat. Na to dokonce mám speciální krabičku. Nejprve do ní musíme dát všechny sloužky česneku. A za malou chvilku se česnek promění na oloupaný česnek. Hotovo. A z něj se dá na pizze udělat moc pěkný obrázek. Třeba srdíčko. Skvělý nápad. I já s pomocí hranolek vyjádřím se pocity. Radost. Takže nakreslím roztomilý smajlík.
Smilík je mnohem lepší než srdíčko. To určitě. Prostě se po mně opičíš. Moje česnekové srdce už jen se překoná. Ale teďka ho musíš sníst. Ach ne, jak to budu jíst? To srdce je tak krásné. Ty se pořád flákáš. Čas se trestné kolo. Ach jo, já nemám vůbec žádný štěstí. Nejen, že budu muset sníst pecu s česnekem, ale budu s ním muset dělat smutí v mixéru. Mixer máme, takže máš velký štěstí. Jsem zvědavá, co z toho zejde. Myslím, že něco máme ošklivého. To se hned dozvíme. No, do toho. Jestli budu zvracet, tak je to tvoje vina. A z takové směsi určitě budu chtít zvracet. Jo, vypadá to nechutně. Je to, jako bych měla v puse popelnici. S tímhle smradem to dlouho nevydržím. Můj to neznamená, že to musím čichat já. Držte mě, já padám. Ale ne, ten česek položil i Milu. To je hrůza. Jsem tady, jsem poho. Páni, dokonce hnalky jsme objevili na obličeji. To je super. A takový hlad a dostal jsem jenom jeden kousek pici. To je škoda. Taky mi tě moc líto. Ale je tak skvělé, že mám tý pici mnohem víc. Ty? Tak to si ještě neviděla moji věž z pici. Podívej, jí tu tolik, že sahá až do nebe. Ale první ta, která má nejméně štěstí. To je Diana. No to by stačilo. To vůbec není vtipné. To vím i bez vás, že budu jsi jako první. A mám z toho velkou radost. I když máme jednu pizzu, je stejně výborná a teplá. Podívejte se, jak se ten sýr táhne. To je krása. Je moc dobrá. Hej, opatrně. Sleduj, kam vyhazuješ ty holosky. Jaký je v tom rozdíl? Hlavně je, že mi chutná. Dost, přestaň to dělat. Dobrá, už jim to nebaví. Budeš se na mě házet dál? Tady máš na oplátku. Jste tak legrační. A jenom mě se nikdo nedotýká. Mimochodem je čas, abych jedla pizzu. Ach ano, Diana, měla si pravdu, ta pizza je úžasná. A mám nápad. Vím, jak to jíst co nejpohodlněji, abych si neušpinila ruce. Můžu jí takhle hezky srolovat a udělat ní rovádu. To je výborné a pohodlné. Jak chutně jíš. Podívejte, teď vám ukážu, jak jíst pizzu velmi rychle. No jak? To je hodně dobrý, co? Páni, nevěděla jsem, že tolik pizza vyjde do úst jednoho člověka. Jasně, že vejde. A co víc, můžete jíst několik pizz za sebou. Ojoj. Zdá se, že věci nešly podle plánu. Co teď? Prosím tě, čeho se bojíš? Co to teď je všechno tvoje pizza naše? A můžeme si to užít. A kde jsou moje pici? Nestydíte se? Pěkně drze jste mi je ukradli, zlodějky. Neječ na nás, my máme prostě velký hlad. Konečně, můžu začít se svojí picou. Čekala jsem na to tak dlouho. Páni, skutečný pád věže. To jo, ale nenormální věže, ale velmi, velmi dobré. Ach, trochu salámu to zbylo. Jen jeden tik-tak. Nemůžete se najít s jedním bonbónem. A já mám celou krabičku. Tak koukej, co má Diana. Ano, podívejte se všichni, co mám. Není to jen krabička, je to celé mega balení tik-tak. To je tak skvělé, ale Lily je první. Já vím. O, můj tik-tak je z příchutí Coca-Coly. Miluji Coca-Colu. Lahodné, ale bylo toho tak málo. Mary, teď ty. OK. Hurá, vždy jsem ready s něco dobrého. Co je to? Proč ty bombony nepadají? A rychle do mý pusy. Mary postrácela všechny své tik-taky.
Oh no! Nic takového. I když jsou rozvalené na stole, stejně se dají jíst. Vysavuje brčkem. Jsem potěšena. Diana jediná, kdo zbyl. Hurá, konečně můžu sníst svůj tik-tak. Koukněte, kolik jich je. Jsou tak vynikající. Ano, je to vynikající. Možná, že se s námi podělíš? Tolik těch balení máš. Podělím? To určitě. Je to tak výborné, že to všechno sním s chutí sama. Sakra, jasně, mám nápad, jak jí potichu ukrást alespoň jednu krabičku. Když se natáhnu ruku z téhle strany, tak se toho rozhodně nevšimne. Mary, nastav ruku, teď budeš jíst tik-tak. Hele, kde jste to vzali? To už jsou moje bonbony. Dobrá, vám bude konec. Připravte se na útok bonbonové zbraně. Tu máte. Dost, stop, prosím, nech toho. Aspoň budete vědět, jak krásný bonbony. Je to tak, bombarduje nás bonbonami. A to jsou vynikající kulky. Můžeme chytat do pusy a jíst. To je prostě geniální nápad. Tu máte. Jej, asi mi došla munice. A nemám nic jiného k jídlu. Za to my jsme se najedli. Děkuju, Diano. Páni, na co tolik česneku? Souhlas. Taky jsem uražená. Smůla, holky. Já mám jenom jeden kousek česneku. Ale ty ho jíš první. No a co? Myslím, že to zvládnu rychle. Teď jen olupu tu šlupku, s ní se to nedá jíst vůbec. Páni, skvělý způsob čistky. A co jste si mysleli? Teď už ho stačí hezky zblajznout. Ach ne, nechci ho jíst. Měla se vidět svůj zkroucený obličej. Víš, co ti pomůže? Lis na česnek. S jeho pomocí to pojídání česneku nebudeš tak hrozný. No tak, Lily, otevři si pusu. Pomůžu ti a mečkám česnek přímo tam. Ne, díky, zvládnu to. Ano, rychle otevři si pusu. Jestli to neuděláš, pomůžu ti sama. Tak co, líbí se ti to? Chutná ti česneček? Ne, to je hrůza. Nic horšího jsem v životě neskoušela. O, omlouvám se. No to je smrad. Teď my musíme čuchat ten hnus. Lily, vem si žvíkačku. Zkusit ti smrdí jako z kanalizace. O, díky. Žvíku bych se pro neodmítla. Pomohlo. Teď to je, jako kdybych ten česnek vůbec nejedla. Máš štěstí, že už se ho snědla. A já se k tomu právě chystám. Ale proč to jíst? Je tak hezký. Bude mnohem lepší, když se dám na krk a budu nosit jako ozdobu. Ne. Podle pravidel to musíš sníst. Tak dobrou chuť. Doufala jsem, že ten nápad z korálky zafunguje. Jseš tak zlá, Diano. Ale stejně ten česnek nebudu tak jíst. Mám lepší nápad. Chcete-li česnek rychle a důkladně loupat, musíte ho do sklenice a správně s ním zahrkat. Pak tam zůstanou všechny šlupky a samotné hlavy česneku lze normálně jíst. No, koukejte. Teď je můžu jíst. Come on! Jo, Lily, souhlasím s tebou, ten česnek je hrozný. Je tak, kdybych sedl odpadkový koš. Jo, a smrdí to taky tak. Ale to je v pohodě. Vím, jak se rychle poradit s tak tvrdým zápachem. Osvěžovat vzduchu pomůže. Vám něco pomůže, dokud nezmizí zápach z mých úst. Sakra, co teďka budeme dělat? Jasně, když ujdech tak zapáchá, nastříkám ti osvěžovat přímo do pusy. A tu máš. Jej, vypadá to, že došel. A smrdí taky pryč. Jo, vůbec už to nesmrdí. I když to chutná taky strašně. Diano, teď je řada na tebe, aby si dala svojí porci česnečku. Holky, prosím vás, jak můžu sníst celou tuhle hromadu? Je prostě obrovská. Budeš muset jíst? Doufám, že se nepozvracím. Tak, zatím to docela jde.
Vždyť jsem silná holka, pár strošků česneku vydržím. Fuj, to je tak hnusný, nemůžu to jíst. Páni, jí to je se šlupkama. Wow. Tak, zbývá toho málo. Musím se s tím hnusem poprat. Hele, opatrně, neházejte na všechny strany. Lítá to i na Mary, i na mě. To je mi jedno, teď mě zajímá jen to, že mi zkusí zavání jako z popelnice. Jo, ten zvrat je hrozný. Ale vím, co nám může pomoci. Jestli nějak ucpeme zdroj toho smradu, tak se ho zbavíme. A nemůžu dýchat, pomoc, pomozte mi. Doufám, že je naživu. Jasně, že je, prostě z toho smradu omdlela. Jsem v pohodě, jsem naživu, vše je OK. Promiň, Diano, aspoň to už nesmrdí.